Takže čau lidi, dneska tady vítáme u druhého části Jumbo Jet Flight Simulator. No a dneska tady bude pokračování. Otevře se nám jako logi 1300 a u něho to bude, takže jdeme. Nákladní exploze, tak jdeme na to, no. Na základě události a palubě letu 811 společnosti United Airlines 24. února 1989, dobře. Je, Ježíši Mario. Tak je radši to zpomalím. No, to teda uvidíme, jak přistaneme, no. Jsme na 2500 stop a uvidíme, jak to bude, jo. Zde, jak to dá úplně tam, opa. No, dobře, tak já to tady ještě čím skoro a klapky jsou důležitý, brzdy, podvozek. Pažereme 210. United Airlines, ježiši. Zdravím, vidím, jak to zvládnem. A tak to asi nějak trošku přistanem. 100. 50. 30. Rihanna, že jo? Ale dobrý. Jo, ubrzdili jsme si to, tak jo no. Dali jsme to. Rozvoje přistání úspěšné. No. Zdravo vidíme. Tak pokračujeme a další. Hej, to teďka zase nedrklo moc. Ale počkám si. No, tak jako to už teďka. Tak jo, jdeme na další. Bod zvratu na základě letu Northwest let 85. Dobře. 22. října 2002. Porucha směrovky, prosím, tak otevřete mapu a najděte letiště. Mám přistá tady. Musím přistát tady. Pro většinu musíme přistát nějaké kolik letiště. Dobře. Ty krásu. To je strašná polucha směrovky. Dobrý, zpomalujeme. Dobrý. Zvládáme to. A teď jako z toho je dobrý. Na to. Jo, tak k tomu se to stane z toho, dobře. To vypadá, že já to vrnu trošku nejsme. A to neba. Kdyby čipy čapa zachránil Dan, ježiši. To Tokyo Drift normálně. Ježiši. Ale takže jsme to zvládli. Co to je za reklamu? Kterou vidím, ježiši, co to je.
No a už tady mám nový letadlo, to je Lockheed 1300. Tak jo, no. Plánovaný let. Plánovaný let do Town. Dobře. Too low flaps. Too low gears. Too low terrain. No jak se to hejbe, nebo co? Už jdeme nahoru. No dobře. Tak už jsme se vzlétli. A kam máme letět? To ještě jako... Ještě zrychlím. To je to úplně takový rychlý. To je dobrý. Tak jo, už tam budeme za chvíli. To tu úplně uteklo. Jak jsem úplně rychlý. No ale páč už budeme brzdit. Spoilery. Podvozek už je vysunutý. Hej, proč nejedeme takhle? Proč jdeme rychle? Ty vole. Ty krás! Co to je? Tak ježiši Maria. Dobrý, tak úplně kurvíme. Ježiši Maria. Tak to bude ještě dobrý. To pak ježiši slovo. Dobrý. Tak bude pak tady už normálně řekne slovo. Hej, jo. Slovo. Stop. To vypadá, že se přistál půlku dráhy skoro. A brzd. Ne, já. Tak to je to lepší. 50, 30, 10. Dobrý. Ne, já tady nechci. Já nechci reklamu. Co to bylo, ježiši? A že jsme to dokončili. Nástroj Haywire. Co to je? Katalina. Jde jaký nový očiště, ne? Teď já se zatím podívám do map.
Jaký je blízké letiště? No tak. Jedu sem. Pak jsme při poslední mise. No, zpomalíme to. A už to jde úplně. Proč to furt říká to stol, ježiši? Jej! No, tak to už je. Já už mám teďka dvě nehody! To je blbý, jako je na 150. Dobrý. Energeny. Já nechci. Virusák nějaké. Přestaňte, já chci dát další misi, poslední jako. Zastavit a obnovit. Tak co to je, ježiši? Školení zotavení pro zastav. Nastavte mu to já plný výkon. Je 130? Dát mu kap... OK, chápu. Hej! Mám jít 130, co jsi šel? A to jmenám! Když se tady takhle otáčí, ježiši. Synkrate! Já. No. No, takže to je všechno, lidi. Kdyby to vyzývají po telefonu, takže to je všechno na druhou část právě. To je všechno. To je všechno. Takže už tady máme Boeing 777. Plánovaný let a nouzový náklad. Pak tady jsou plánovaný let, ledový paliva, plánovaný let, tam až 5 na hodiny. Dobře. Tady jsou nějaký nový mise. Tak to si je pak můžeme zkusit. Co pak už budeme dělat na třetí část, budeme čas Boeing 777 a s Illusion 86, to je jako dobrá část, ale to je jedno. No, takže se zatím mějte se a zatím ahoj, zítra bude třetí část, takže ještě jednou ahoj.